Dalším hostem říjnového dílu je zpěvák, kytarista, skladatel a textař v jedné osobě, Miroš Majda. Vítej v TV Rock Parádě. Nazda. Čau. Ahoj. Čau. Miro, my před sebou máme tvoje poslední CDčko. Jak jsi s ním spokojený? Jsem určitě spokojený velmi, protože tato doska vlastně odštartovala takovou absolutně novou etapu mojho fungování, hej, za... Sice akoby zatiaľ tú krátku kariéru, ale myslím si, že je to veľmi podstatné. Táto doska plus ešte pár ďalších okolností. A ďalej veľmi podstatnou vecou je pre mňa aj to, že som si už sám produkoval. To bola taká prvá producentská skúsenosť a reakcie sú fajn, takže som spokojný. Ty si si tady na tú desku skládal vlastne väčšinu písniček a si si je textoval, je to tak? Je to tak. Vlastne všetky veci až na poslednú skladbu White Black, to je jediný featuring, ináč sú to moje autorské veci. Jaký sú reakce na tvoji muziku? Ptám se, protože jsi prošel talentovou soutěží tady v té republice. A jak známo, talentové soutěže českým rockerům moc nejdou pod nos. Já jsem vlastně do té soutěže išel přímo z jedné prísně, možná až kruto prísně metalové garáže. A vlastně ještě někdy v srpnu 2009 jsem odohrál poslední koncert s kapelou, ktorí proste hľadali speváka, sme to nejak dali dokopy a že proste sme odohrali koncert, kde sme hrali vlastné veci, hrali sme veci ako, ja neviem, Ozzy, Pantera, Judas Priest a podobne. A zrazu potom prídeš do súťaže a celý čas som bušil len to, aby som mohol hrať tvrdé veci. Hej, takže som si tam proste presadil samozrejme nejaký Gano, Purple a Aerosmith a podobne. Ale... Potom vlastne, keď som vyšiel z tej súťaže, tak samozrejme, človek je veľmi naštartovaný, dokáže proste sa osamostatniť, začne zarábať celkom slušné peniaze, ale uvedomil som si to, že tak, ako som ja pozeral, hej, na tých spevákov so Superstar s predsudkami, tak presne tak, zrazu proste tí naozaj akoby skôr muzikanti, rockeri, niektorí organizátori, hej, a toto je hodne rocková krajina, hej, hlavne Čechy. Takže začali na mňa pozerať veľmi podobne. A to som začal strašne cítiť a nebol som s tým spokojný a doteraz s tým nie som spokojný, ale myslím si, že už je to našliapnuté akoby dobre. Ale Miro, stává sa jedna vec, že ty niekam přijedeš, oni na tebe kúkajú takhle přes prsty, ale když odehraješ koncert, tak je situace jiná. Přeci za tebou přijdou i ty starší rockeři, kteří řeknou, jasně, všechno v pořádku. A já myslím, že tohle to dokladuje tady ta tvoje deska. Je to pravda, že myslím, že právě tato doska právě toto strašně zmenila. A ještě další okolnost, jako je nová kapela. Začali jsme vlastně fungovat prakticky tak, jako se volá doska Mirošmajda.com, tak už fungujeme aj jako projekt Mirošmajda.com. Hej, že to nie je prostě len, že přijde Mirošmajda, je to celý projekt. Máme vlastně novou skvělou manažerku, která je prostě pankáčka a celé to strašně dobrá zostava, jezdí s námi na skvělý, hej, dá se pak řídit závod, road manager Bobo, který je prostě úplný blázon, takže prostě jsme strašně dobrá parta a myslím si, že je to strašně cítí, strašně nás to baví, takže aj tato doska, či už prostě si to někdo pustí, alebo aj koncertně, právě mnohých organizátorů naozaj prevedě na tu našu stranu. Takže si vlastně konečně došel z toho spaní v těch hotelech do spaní v tom mikrobuse. Mikrobuse, alebo pěti na jednej posteli. No jasně, super. Protože tak, je to naozaj, je to to, čo si myslím, že mnohí zanedbajú. Ale si myslím, že prostě právě ta poctivá cesta si to naozaj vyšľapať, začať normálně klubíkmi a prostě presvedčiť ľudí, muzikantov, presvedčiť rockerov, hocikoho, organizátorov, promotérov. A ideme touto cestou. Akoby nie je to jednoduché, ale baví ma to mnoho viac, ako proste mať to len ako takú nejakú kšeftárinu. Kdy a kde tě nejblíž lidi můžou vidět? Nebo nejdřív? Respektive, jaký máš nejbližší plán do budoucna? No tak právě listopad a prosinec, teraz už se nám to velmi blíží, tak ideme české turné a to si právě, čo si pamätám z hlavy, tak určitě vidíme se Praha, Plzeň, Brno, Varnsdorf a... Jedeš taky nějaký koncerty na Slovensku? No mali by sme ísť, ale plánujeme to asi až na také Vianoce nejak. Ale teraz toto turné bude čisto české, takže sa na ňu fakt, že hodne tešíme. No.
Máš pro nás do soutěže nějakou výjimečnost? To byla věc, co mě zaskočila. A já jsem to strašně nechcel, lebo já jsem nakonec ale rozhodl, že přece se podělím. Já jsem totiž zaváral. Hej, tak to teraz povedal. Prostě jsem naoberal maliny, tak jsem šel do kuchyně, dal jsem si zástěru. To nejsou maliny. A hezky jsem mu to zavaril, ale místo vody jsem tam úplnou náhodou dal vodku. Tak tomu rozumím. Takže to je panáček takový malý. Jo, příruční zavařenina. No, je to na cesty. Zavařenina. Pro někoho z vás. Miro, my ti moc krát děkujeme, že jsi dorazil sem do TV Rock Parády. Moc si toho vážíme. Držíme palce, aby ti to všechno fungovalo tak, jak si sám přeješ. Mm-hmm. A rádi se s tebou zase někde uvidíme. Držte se těž a všetky info na mirosmajda.com. Jinak tady pro tebe máme ještě dáreček taky od našich kámošů, tak doufám, že nepohledne. Je to výborný kvašničák. Tak zhůru s ním. Svěný mám moc rád. Tak, super. Tak jo, měj se krásně, ahoj. Díky moc, ahoj. Majte se. No a je tu čas si zase pustit muziku. Další dnešní soutěžní novinkou je klip, který se jmenuje Don't Close Your Eyes od Miro Šmajdy. Takže přejeme příjemný, plnokrevný rokový zážitek. Jdeme na to.